Сейчас мы разберем диалог в чешской реабилитационной клинике. Итак, как же проходит типичный разговор пациента с врачом? Давайте послушаем. Давайте познакомимся с нашими героями. Это пациент Петр, медсестра и доктор Novak. Dobrý den, prosím, další pacient. Jste objednaný? Dobrý den. Ano, měl bych být. Jmenuji se Petr Král. Mám přijít na registraci na rehabilitaci po operaci kolene. Dobře, podívám se. Ano, tady jste. Operace proběhla před 2 týdny? Ano, přesně tak. Měl jsem šití menisku na levém koleni. Rozumím. A máte doporučení od ortopeda? Ano, tady je. Říkal, že už můžu začít s lehkými cviky. Děkuju. Tak já vás zapíšu. Dnes se ještě krátce podívá doktor Novák, vysvětlí vám plán terapie. Chcete se posadit? Dobrý den, pane králi. Jsem doktor Novák. Můžeme se spolu na chvíli posadit? Dobrý den, samozřejmě. Tak mi prosím řekněte, jak se vám chodí od operace. Máte bolesti? Ráno to bolí víc, když vstávám. Když se rozchodím, je to lepší. Ale pořád se bojím moc hýbat nohu. To je normální. Po šití menisku musíte být opatrní, ale zároveň potřebujeme začít s postupným posilováním. Budeme cvičit hlavně pohyblivost a svaly kolem kolene. A můžu už jezdit na kole nebo ne? Nejdříve musíme rozhýbat koleno a zlepšit stabilitu. Zatím ne. Nejdřív musíme rozhýbat koleno a zlepšit stabilitu. Běžné kolo je možné až tak za 6 až 8 týdnů podle pokroku. Dobře, to chápu. Nejlépe už zítra. Krátká půlhodina, ukážeme základní cviky. Máte zítra čas dopoledne nebo odpoledne? Dopoledne bych mohl. Tak kolem 10. Ano, v 10 máme volno. Zapíšu vás. Надеюсь, это было полезно. Какие из этих фраз вы бы использовали?